srdečně vás vítáme tady v největším showroomu největšího prodejce vozů BMW a Mini společnosti Invel v České republice. Ještě jednou dobrý večer. Dnešní večer je pro dámy a proto bude v duchu designu, módy a stylu. Budeme se snažit propojit exkluzivní vozy značky BMW s noblesou elegancí značky Max Mara. Já bych dnes chtěl přivítat především dámy. A rozhodli jsme se připravit první z večerů, který bychom rádi měli jako tradici. Přeji vám všem, abyste si ten večer užili, abyste tady měli hezké věci a aby se vám nás líbilo. Rich.